Dámy a pánové, vítejte u 99. podcastu Fairplay Thinker. Mým hostem je Míra Zítek, ahoj. Ahoj. S Mírou jsem se potkal v Pražděrně nákladně a naše malá tam obdivovala fotky tučňáků. A pak jsme se dostali k tomu, že je fotil on. Takže takhle jsme se seznámili, vlastně to Fairplay Thinker kafe, který se někteří z vás koupili a ochutnali, tak je to všechno od nich, od kluků, o tom všem se budeme bavit. A mě teda na začátek zajímá, jak ses dostal vůbec jako k cestování, protože to bylo asi ještě před tou kávou, nebo tě káva provází celý život? No, káva mě provází víceméně celý život, ale profesně až vlastně posledních 8 let. Jo. Okay. Já jsem se k tomu cestování dostal přes focení, protože focení to je jako moje takový hlavní hobby. No a fotil jsem nebo fotím zvířata. No a měl jsem teda příležitost se podívat víceméně po celém světě, kromě Austrálie. No, takže to cestování vlastně bylo takový logický důsledek toho focení, že člověk chce něco nafotit, tak zatím musí vyrazit, no. Jasně. A začal jsi fotit teda někdy jako úplně jako mladý nebo? No, začínal jsem fotit, no, to už je hodně, dost řádka let zpátky. Fotil jsem samozřejmě na analogii, klasika, že jo. Dlouho jsem se bránil tomu přechodu na digitály a nakonec jsem u nich stejně skončil, že jo, pochopitelně. Stejně jako jsem se bránil bez zrcadlům oproti zrcadlovkám, tak jsem stejně skončil u těch zrcadlovek, bez zrcadlovek, pardon. Aha. No a každopádně, abych ti odpověděl na tu otázku, fotím, když to vezmu i s přestávkama, nějakých 30 let zhruba. OK, no to je kus života. Víceméně, no. No, půlka, no. Jasně, 30 let zpátky, to... To ještě nebyla Česká republika, to bylo ještě ČSSR, nebo jak jsme tenkrát? To bylo Československá socialistická republika. Jasně. V tom režimu jsem strávil zhruba půlku, nějakých 27 let. Jasně. Jo, no. No, jak v té době šlo fotit a cestovat dohromady, protože to cestování nebylo tak úplně jako snadný a podporovaný, ne? Samozřejmě, tak jako zahraničí bylo takřka vyloučený, že jo, do toho 89. Dalo se jezdit třeba Německo, dalo se jezdit Maďarsko, dala se jezdit Jugoslávie, kde ty zvířata pořád ještě jsou, dokonce teda i v poslední době jich trochu přibývá, díky teda oteplování, takový ty druhy, který dřív byly na jihu, tak se přesunou do těch středních poloh, vejš na sever. No a to je takový ten největší můj osobní rozmach toho cestování, rozmach, takový divný slovo, po 89. Že? Odevřely se v podstatě hranice, odevřely se možnosti, tady nebylo nic. Člověk mohl dělat víceméně, co ho napadlo, protože konkurence takřka nulová nebo mizivá. No a tak jsme založili jsme firmu, začali jsme s nějakou prací, začalo to vynášet docela pěkný peníze, no a díky tomu bylo i na to cestování. Jasně, no vůbec tato ta doba, 89. že můj tatík začal podnikat ve stejné době a vlastně, nebo pár let potom něco takový dlouho, a fakt jako ty dveře byly prostě výrazně otevřenější, než jsou dneska, věc jedna, a druhá věc, mám pocit, že to bylo jako říct, snaží z hlediska veškeré legislativy a všeho tohohle toho, prostě, že tam těch kroků jako bylo míň. Je to tak, nebo se mi to zdá? To se ti asi nezdá. Navzdory těm řečem, co se dneska říkají, devadesátky, že jo, tady střílelo prostě běžně na ulici, že jo. Okay, Klaus, rozkrádačky a tak dál. Člověk to musí brát tak, že se v podstatě měnil režim, že jo. No a tak vypluly na povrch takový ty extrémní případy, o kterých se samozřejmě psalo, dřív se nepsalo vůbec o ničem. No, ale pro mě z hlediska jakoby osobního rozvoje i takového toho podnikatelského rozvoje, to byly zlaté doby devadesátky. Jo, ať si kdo chce, co si říká dneska. Dneska ta legislativa je několikanásobně přísnější. Jsi sledovaný na každém kroku. Tehdy si mohl v podstatě, pokud si neporušoval zákon, tak si mohl dělat víceméně všechno. Takže asi tak, no. Bohužel, no. Myslel jsem si, že po těch 30 nebo kolika letech, po 89. to bude daleko lepší ve srovnání s těma devadesátkama, ale přímě řečeno, nepřijde mi to tak. Je to fakt zajímavý, no. Dobře už bylo, začalo říkat, což je jako smutný teda, ale na některé věci je to pravda asi, no. Asi jo. Jo, poskončili jsme devadesátky a cestování. Co byla teda první takováhle cesta, jakože ven? Kam tě to táhlo nejvíc, nebo kam se to povedlo nejdřív?
No, nejdřív se to povedlo hned v 90. roce, někdy leden, jaro 90. Byl jsem bezdětný, byl jsem čerstvě ženatý a manželka je podobného založení jako já. Tak jsme říkali, no hele, tady nás nic nedrží, vlastně nic tady nemáme, nemáme děti, žádný závazky, tak někam pojedeme. No a vyrazili jsme do Spojených států a tam jsme vydrželi asi rok a půl. No. Byli jsme jako v San Francisku v oblasti, která byla nádherná v té době. Tím se zase vracíme k těm devadesátkám, bohužel. Já jsem to nechtěl jako směřovat do nějaký politiky, to vůbec ne. Ale teď, když mluvím s Američanama tam z té oblasti, tak říkají 90. léta, nejlepší čas, kdy se tam podívat a nejvyšší čas. Teď byste tam prej nepoznal. Je pravda, že jsem tam dlouho nebyl. Takže... Jako občas záběry zrovna z této oblasti nejsou úplně pěkný, který jsou dneska jako vidět na internetu a tak podobně. No. Přísný. A rok a půl, takže jste tam pracovali? Pracovali jsme, měli jsme nějaký dočasný povolení pracovní a i tehdy to šlo vlastně jako z hlediska legislativy, prodloužení víza, prodloužení pracovního víza, v podstatě byla otázka relativně jednoduchá. Dneska si to asi už moc nedokážu představit, taky se to tam asi jako změnilo. No. Tam je přísnější určitě. Okay. A co jsi fotil v Americe teda? Tam se dá fotit úplně všechno. Tam je to hodně. Těch zvířat, já mám vlastně Ameriku rád, hlavně ty pobřežní oblasti a jedno, jestli západní nebo východní pobřeží, je tam spousta ptáků. A spousta ptáků v tom smyslu, že když je srovnám vlastně s těma ptačíma druhama tady u nás nebo vůbec v Evropě, tak jsou daleko plaší. Nedá se k ním vůbec přiblížit. No a tam ty třeba volavky nebo prostě takový ty běžnější druhy se dají krmit v podstatě z ruky, protože jsou zvyklí na lidi. Takže je považují za nebezpečí. Je pravda, že ty Američani k těm zvířatům v převážné většině mají asi trošku takovej lepší přístup než my všeobecně. Setkal jsem se tam s názorem, vy jste si to vybili v Evropě, tak nám nezavádějte něco podobného tady, jo, v tomhletom smyslu. Že když si Američan usmyslí, že něco ochrání, tak to ochrání. Ale asi tak. Jasně, a to tento kamarád byl teďko ve Vietnamu, byl tam na motorkách nějaký výlet, říká, hele, krásná země, neskutečný hory, všechno, ale tam nejsou žádný zvířata. Že právě tím, jak oni tam měli fakt těžký období, tak prostě je všecko vybitý, tam jako nic není. No, tak zrovna konkrétně Vietnam mám úplně stejnou zkušenost. Jo. Vzal jsem si tam krátký sklad, dlouhý sklad, dva foťáky a jestli jsem ho použil třikrát během třech týdnů. Opravdu, co se hejbe, to je pravděpodobně snědený. No. Ale jako chápu. Jasně. Jako chápu. Jo. Těžká jako... situace, tak prostě těžký Tuchy. Řešení. Jo, že? Jo. To je ostrý. No dobroš, Amerika a z těch, tak vytáhni nějakou ještě zajímavou destinaci, která tě bavila. Mně se, já teda preferuju takový ty destinace, které nejsou přeplněný turistama. Kterých ubejvá? Hodně jich ubejvá a hodně rychle ubejvají, to je pravda. Takže já mám rád třeba Aljašku hrozně. Okay. To je nádherný kout země. Samozřejmě tu Antarktidu, že jo? To je můj životní takovej, jakoby bych řekl, příběh. No, to se nám hrozně těším, ale ten právě chci ještě nechat chvíličku, jasně, no. Když tam dopracujem. Skandinávie, nádherný kouty světa, a na kterých mi přitahuje hlavně to, že si tam člověk odpočine od lidí. Pohybuju se převážně vlastně jakoby v lidský nějaký komunitě a ne vždycky je to k prospěchu duševního zdraví, že jo. To úplně chápu, no. Aljaška samozřejmě super zajímavá, tam bych se jako tak někdy podíval, když si dávno měl jsem kamaráda, potkal jsem ho v Tajsku, když tam byl trénovat na nějakou dobu, on byl z Aljašky, pak jsme se samozřejmě vrátili všichni jako domů a po půl roce mi posílal pozvánku na svatbu, svojí na Aljašku, což by byl jako super nápad, ale nebylo to realizovatelný takovýhle výhled v té době. Ale někdo by se tam každopádně chtěl podívat i co jsem nějaký dokumenty na motorkách, kluci, co jezdí Aljašku, jako neskutečný místa a i ty vzdálenosti. Pak je to jako velký kus země, kde je relativně málo lidí, takže to je přesně asi to, co je na tom zajímavý. Přesně tak. A třeba jako i benzínky, jakože tam fakt musí jako plánovat jako úplně všecko.
To musíš. Nikdy nezůstal, no. To musíš, no. Tam musíš vlastně v některých oblastech musíš plánovat pohonné hmoty, musíš plánovat, aby si měl jídlo, pití, že jo. Vodu většinou není problém. Ta se tam dá pít víceméně takřka všude, z každého potoka. Tak čistá, že je to opravdu čistý. No. Ale škoda, že se ti to nepodařilo, protože to, ta Aljaška je nádherná. A tam mám třeba takový příběh, lidi se mě ptali na medvědy, že jo. No. Já jsem hroznou dobu jezdil na malou fatru, mám tam kamaráda, strážce v malý fatře, jakoby ochranář přírody. Jezdil jsem tam dobrých 5-6 let na medvědy. Vždycky vyprávěl, hele, přijeď, choděj, je to tutovka. Takže jsem přijel, strávil jsem tam 3 dny, že jo, v krytu, a neviděl jsem ani chlup. V tom je ta Aljaška úplně jiná. Ty medvědi jsou tam zase do určitý míry zvyklí na lidi. Aha. A stalo se nám, že jsme byli ve třech, vlastně fotili jsme a viděli jsme medvědici, jak přichází směrem k nám. Já jsem tam měl relativně dlouhý sklo, dlouhý objektiv, já nevím, na 200 metrů, takže jsme cvakali, že jo. A ona se pořád blížila. Za chviličku se za ní objevil další medvěd. A průvodce říká, no, ta první to je medvědice, ten za ní je medvěd, jako samec. Ten samec se chce pářit, ale ta samice ještě ne. Ještě jí zbývá třeba týden, on to pravděpodobně poznal. A ona nás teď bude používat vlastně, aby jakoby odradila toho medvěda, protože má menší distanční vzdálenost, jakože se nebojí jít blíž k člověku oproti samcům. No, ve finále to skončilo tak, že já jsem to dlouhý sklo ještě sundával, protože už byla blízko, už se mi nevešla vlastně do rámečku, dával jsem tam široký sklo, no a potom jsem v exifu koukal, že byla asi 3,8 metrů, že jo, jako na vzdálenost. Tak to jsem si říkal, no tady by jenom hrábla tu packou, tak nemá šanci vůbec žádnou, že jo. Ty vole. Jako to byl jeden z momentů, kdy mi jako, když jsem měl velký strach. Cvakat prdel, to je strašně způsobem. Prdel jsem měl teda hodně jako staženou, no. Ale průvodce teda musel mít takový vysledovaný a vědět o nich tolik, že teda tohle ten může... Ten byl úplně v klidu, on říkal, nedělejte prudkový pohyby, nekoukejte těm medvědům přímo do očí, stáhněte se co nejblíž k sobě, ať tvoříte jakoby větší masu, jasně. Že ten medvěd to potom vnímá jako větší hrozbu, jo. No a kdyby něco, tak já mám pepřák. Oni mají takový ty velký pepřáky, litrový, že jo. No a o tom pepřovým spreji potom říkal, že je to spolehlivější než střelná zbraň. Že má za sebou asi 2 případy v té době, že se na něj rozběh a na 0,5 metru ten medvěd zastavil v tom pepřáku a skočil prostě do strany a byl klid. No. Takže to byl jako silný zážitek. No, to si myslím, no. Medvěd na 4 metry, když ho vidíš logicky přes to podělaný okno nebo tu mříž a jako je blízko, tak si říkáš, ty kráso, to je fakt velký. Je to sakra velký. Je to sakra velký, no. I ta medvědice, který bývají menší, že jo, třeba o 100 kilo oproti samcům, tak tam prostě nemá šanci. No, to no, není jak. Vůbec. Další taková příhoda byla konkrétně zase z té Aljašky. Tam se normálně rybaří. Lososy, když táhnou, tak je tam relativně hodně rybářů. No a tak jsme se tam dali do řeči s nějakým klukem, který tam chytal, že jo, na břehu řeky. A naproti byl medvěd, bylo to nějakých, já nevím, 50-70 metrů odhadem na druhý břeh. A jsme říkali, hele, a za jak dlouho by sem doběh, protože ty řeky, to není Vltava, že jo, to jsou takový ty rychlý řeky, které jsou třeba 0,5 metru hluboký maximálně, takže ten medvěd neplave, ale běží přes tu řeku. A on říkal, no tady by u nás byl za takový 2-3 vteřiny. A říkal, no tak to nemá šanci, když by jako se rozhodl, že se mu nelíbí. No nemáš, no, to prostě, ale když si to chceš užít, to rybaření, tak musíš něco risknout, no. To je jako jiný, než to rybníkový rybaření tady u nás navozený. Úplně, no. Jo. Ty kráso, hezky pěkně. Zmínil jsi ty ptáky, jakože to je teda tvoje téma, nějakým způsobem větší? No,
Je, člověče, mě ty ptáci nějakým způsobem fascinujou. Jo, možná je to tím, že oni umějí lítat, já ne. Jo. To jim závidíme. No, to je hezký, no, to je hezký. No, takže jako ptáci, to je můj oblíbený vlastně jakoby zvířecí druh. No, to. Okay. Tady je trošku potíž s tím, že u nás se opravdu špatně fotěj. Jo, ty větší volavky, já nevím, kvakoši. Jo. Teď jsou tady hodně jeřáby popelaví. Ale jsou hrozně plachý. Zastavíš autem, káně sedí na poli, ty zastavíš autem, ono ještě sedí, pak stáhneš okýnko, aby si to cvaknul a to káně prostě vidí ten pohyb a je pryč. Jo. Takže jako ta plachost je tady veliká. No. Když se fotí teda jako i divoký zvířata evidentně, tak jak moc velká jako část toho sraudla, takže teda jako jdeš si a fotíš si, a jak moc velká část je o tom, že teda někde se musíš jako schovat, aby přišli nebo se ukázali? Jako obě dvě cesty jsou možný. Jako osobně nemůžu říct, že bych preferoval nějakou z těchto těch jako možností. Někdy je příjemný se projít, vzít psa, projít se, že jo. Člověk může na něco natrefit. Druhá věc je, že nebo druhá, ten druhý způsob, že už existuje spousta komerčních vlastně jakoby takových skrýší na zvířata. U nás něco je, v Maďarsku jsou, v Německu. Jako opravdu se to rozšiřuje, protože to focení je relativně populární. Tak vlastně pronajmeš si skrýš, no a tam to daný zvíře je dlouhodobě krmený, takže je naučený, jo, že tam přijde. Je to fajn. Je to fajn na některý druhy zvířat, který se ti třeba nepodaří vyfotit tady u nás, nebo nepodaří se ti to vyfotit na té procházce. Ale pak vlastně je tam takový trošku nebezpečí, že ty fotky vypadají hrozně podobně. Jo? Ať to vyfotíš ty, Jarda nebo já, tak pořád na tom poznáš, že to je focený na tom daném místě, jo? Protože samozřejmě internet je plný fotek, i fotek zvířat. Jo? Takže pokud chceš vyfotit nějaký zvíře, který je relativně vzácný, relativně špatně dostupný, tak ty skrýše jsou jako dobrá volba. No. OK. A to si vyjmenoval ty země, Aljaška, Antarktida, případně ta Skandinávie, všecko je to v zimě. No vlastně, o tom jsem ani nijak neuvažoval. No, no, že to je pravda. Tak jako spojovací prvek těch je to zemí taková, oblíbený. Jsou to takový chladnější jako kouty, že jo? No, chladnější, abych řekl, kurva studený, no, jo? No, docela, jo, no, některý z nich asi, jo, no. No. Takže máš rád zimu, preferuješ tu vůči letu? No, vlastně asi jo. Aha. Když o tom takhle uvažuju, tak no je pravda, že třeba takový ty naše dovolený nejsou takový ty typický český dovolený, že člověk odjede někam do Chorvatska, tam sebou jebne, teda, když to tak řeknu, pardon, na písek a za 14 dní to zabalí a jede zpátky. My jsme jednou takhle s manželkou, to ještě bylo za svobodna. Jeli jsme do Dolomit na nějaký treky, protože manželka leze. Já jsem kdysi se pokoušel jíst taky, moc mi to nešlo. No nicméně jako ten vztah tam pořád je, jako k tomuhle tomu sportu, tak jsme jeli do Dolomit, pak se nějak zkazilo počasí, z Dolomit jako relativně kousek do Benátek, takže v Benátkách jsme nikdy nebyli, to bylo někdy 95. Že jo, takže jo, Benátky, ty vado, Benátky nad jezerou maximálně, že jo. No ale, no a přijeli jsme do Benátek. No a to bylo přesně to, co já úplně prostě, z čeho se mi ježí chlupy na celém těle, jo. Musíš tam nechat auto na parkovišti, přejet autobusem někam, tam tě prostě vyplivne autobus a tady máš pláž a tady si to užívej. No, takže prošli jsme si město, pak jsme říkali, půjdeme chvilku na pláž a na té pláži jsme vydrželi asi 3/4 hodiny a pak jsme na sebe tak jako koukli a asi jedem zpátky, co? No a vypadli jsme, no. Takže asi máš pravdu, že aby to bylo bez lidí a aby mi nebylo horko. Pravděpodobně. A je to asi podvědomí, protože opravdu jsem si to nikdy neuvědomil. No jako je fakt, že
na tom severu těch lidí prostě je méně, protože tam není tak hezky. Jako. No, a ta zima nedělá každému tak dobře a potřebuješ víc vybavení a všeho, je tak jako komplikovanější tam být, takže možná... Asi jo, že to pokládám ještě za takovou jako v úvozovkách poslední divočinu třeba dostupnou. No. Jo, je to možný. No, narazili jsme na ten Vietnam, kde jsi říkal, že máš problémy zažitek, jako ten můj kamarád. Byl jsi ještě někde teda v této teplejší oblasti? Jo, jezdili jsme, já nevím, tu jihovýchodní Asii, Thajsko, že jo, to je taková klasika, Filipíny, byli jsme se podívat, kteří jsou teda mimochodem možná ještě hezčí než Thajsko, nádherný západy slunce, úplně fantastický nad tím mořem. No a to je asi z těch jako teplejch, to bude asi všechno vlastně, no. No. Na teda Filipíny jsem byl taky, byli jsme tam trénovat, takže to bylo hodně o tomhle tom. A krásný západ slunce, přesně to. Když jsem slezil na tu pláž, to bylo prostě kýč z katalogu, úplně říkám, to není možný, že to tady jako existuje, fakt jako nádherný. Ale co jsem vnímal vůči Thajsku, protože tam jsem byl několikrát, tak ten jako pocit z lidí byl jako zvláštnější, že v tom Thajsku ty buddhisti jsou prostě, jako mají to fakt jako na parku úplně všechno a na Filipínách přece funguje křesťanství nějakým způsobem dovežený a ty lidi prostě mi působili jako ne tak příjemně, tak bych to asi, jakože ne zlý, ne špatný určitě, ale ne tak příjemný. No. To asi může být, je vlastně pravda, že to náboženství nebo vlastně to přesvědčení těch lidí asi dělá hrozně moc. Jo, no, ne, je pravda, že já takovýhle zážitek nemám. Já jsem to pokládal vlastně jakoby na rovinu. Thajsko, Filipíny, ale asi ty Thajci díky vlastně tomu přesvědčení budou takový jako vstřícnější, usmívavější. No. To jsou pořád, no. To je. No, je teda pravda, že první varování, když člověk jede do Asie, tak se musíš se ptát chytře, jo. Dostanu se tady tou cestou tam a tam. A údajně Asiati hrozně nemají rádi jako zápor. Jo, takže ti to každý odkejvá, jo, jasně, přitom jdeš o 180 stupňů úplně někam jinam, že no. Jo, takže musíš ptát. Jestli nasměrovat tu otázku, tak aby si dostal. Kudy se dostanu, že jo? Ne, jestli tudy. Jako jo, jasně, jo, běž. No, ale... jo, přesně, no, no. Jo, vždycky chcete to pálivý. To je špatná otázka prostě. Tam, přesně tak, přesně. Pálivý je všecko, že jo. A když si řekneš, že jo, tak to nejde sníst, tam aspoň já jsem na to měkej, ale já to prostě nedávám tady ty super palivý jídla. No je fakt, že větší problém jsem měl mnohdy s Vindalů než s Thajskem, jo. No a to jsme asi trošku odbočili. Co by ne. Dobroš. A Aljaška, Skandinávie. Ve Skandinávii byl jsi tam někdy úplně nahoře? No, jako shodou okolností... A to už je teda taky relativně pár let zpátky, byli jsme se podívat na Nordkapu. To je takový ten motorkový výlet, že jo, klasický, tak jsme se, tři jsme se sebrali a jeli jsme vlastně Finskem nahoru, Norskem jsme se vraceli, takže Nordkap a na těch motorkách je to snad ještě lepší než prostě, jo, než autem, no. No motorka to smysl, že nahrál na Snatch, na čem jezdíš? Mám GSO. Klasika, mám GSO 12 stovku, no. Jasně. A nějaký větší výlet? Ten Nordkap byl, to už je docela jako dálka, to není úplně blízko? Nordkap je relativně daleko a takový jako asi nejnáročnější výlet byl Balkán. My jsme se domlouvali asi tři kluci, že pojedeme. No a pak to postupně začalo odpadat a já nemůžu a já to, tak jsem říkal, hele, tak když už já už jsem víceméně připravený, tak pojedu sám, že jo. Tak samozřejmě nastala mela, že jo, tam tě rozeberou na orgány, zvláštní Albány, že jo, to prostě tam nemůžeš jet sám. No nakonec jsem vyrazil a byl to jeden jako z nejlepších výletů, co jsem absolvoval, jo. Protože ty lidi, který... se kterými jsem se tam setkal, byly jako až neuvěřitelně přátelský. Speciálně teda Černá Hora, Albánie. Mně se tam dokonce stalo, já jsem si tam zase vybíral takový jako cestičky, nerad jezdím, když už mám tu možnost, tak nerad jezdím po asfaltu. A ta v té Albánii, nebo víceméně na tom Balkáně, tam ještě ta legislativa není taková, aby tě tam prostě někde v horách odchytili. Je to tam povolený, takže jezdíš legálně po horách, po těch kamenitých stezkách. Nádherný. Takže já jsem odbočil z nějakého městečka směrem jakoby do hor. Už rozbitá silnička taková malá, no a za mnou jel eskovej Mercedes, že jo.
A teď nikde nic, že jo, první vesnice za 5 kilometrů, no a začal mě problikávat. Černý skla, kam ho, tak už je to tady, viď? Tak co půjde první, viď? Ledvina, nebo prostě co z těch orgánů, jako. No, tak kam, tak zastavím někde, až budou lidi, člověk neví. Zastavil jsem na nějaký návsi, že jo, frajer za mnou, vylez z auta a říká, hele, ty jsi zabloudil, vy. Říkám, ne, já jedu, teď jsem řekl to městečko nebo tu osadu, kam jsem měl namířeno. Já tě viděl, jak odbočuješ z té hlavní, tak jsem radši jel za tebou, aby si tady někde nezabloudil. Hezky. A zajel si, já nevím, dobrých 10 kilometrů. To se mi tady v životě nestalo. Jasně, ještě frér ve skládě a pak jede po nějaký rozbitý cestě. Přesně tak, jo. Takže jako já, mně se to tam hrozně líbilo. Je to tam třeba ta Albánie, ty severní hory v Albánii jsou úplně fantastický. To jsou Alpy bez infrastruktury. Byly. Jo, mění se to všude na světě, samozřejmě. Já jsem tam byl v době Téty. To je taková vesnička prostě v srdci těch severních hor. A když jsem se na tu cestu připravoval, tak tam jsou takový serpentiny, víceméně hodně známý, hodně focený na internetu, je spousta fotek. Rok předtím, než jsem vyrazil, tak to byla kamenitá cesta. Když jsem tam byl, to znamená po roce, tak už to bylo vyskrejprovaný a jasně, následující rok už to bylo zalitý betonem, nebo asfaltem teda, no. Takže chápu to, samozřejmě ty lidi, co tam žijou, se pochopitelně chtějí mít taky dobře, nechtějí se tam drncat prostě to po nějakých těch. Ale zase na druhou stranu to beru z toho svýho sobeckého hlediska, už to nikdy nezažiju, jo, ty serpentiny na kamenech, jo. Pro někoho je to škoda, pro ty lidi je to samozřejmě přínos, tam zlejší, jo, pochopitelně. Není to překvapení, ale no, je to tak. No, no. Tohle to mě třeba se hrozně líbí na té Americe. Mám tam nějaký kamarády a tam jsou prostě části země, kde jakoby nic moc není. A můžeš tam prostě jet, oni mají taky relativně volnější. To je prostě to tady v té Evropě jako není nikde. Tak jak jsme jako hrozně nahňácený na sobě, nebo je těch míst jako strašně málo a ještě ubejvají, jo? Přesně, no. Ono tady, vlastně jako ta hustota toho zalednění v Evropě je oproti Americe nesrovnatelná, no. To v podstatě, i když srovnáš třeba Rumunsko, rumunský hory, vylezeš na první kopec, podíváš se 360 dokola a mnohdy se ti stane, že tam nevidíš jedinou vesnici. A to se ti tady třeba u nás v Čechách, to se mi nikdy nestalo. No. Mám hrozně rád starý dokument Long Way Round, nevím, jestli to viděl. No jasně, no, klasika, to je klasika. Já jsem tenkrát měl pracovat v Anglii po Gamepoolu a přivez jsem to. A vlastně myslím si, že trošku na to konto můj tatík pak vyrážel na velkou cestu, že jsem tím navnadil. Já jsem o něm čet, že jo. No, ale co se mi tam hrozně líbilo, když byli v Mongolsku, že prostě tam prostě byl záběr a tam nebyla cesta, elektrické vedení, vesnice, přesně. Prostě jako kus země, kde není nic. Přesně. To je neskutečný. Přesně, no. No, teď tím se vracíme trošičku i k tomu focení. Jo, v takovýchhle místech, o kterých ty mluvíš, se fotí krásně. Tady se fotí taky krásně, ale furt musíš koukat, abys tam neměl stožár, abys tam neměl kus auta, že jo, kus budovy. Jo, je to prostě, přináší to. Když si dávno jsem byl v Pompejích se podívat, tak jako turistická věc, že jo, a prostě narvaná. A mě to, nemám to rád, když mi tam lidi lezou do fotek, takže jsem byl schopný potom dní jako vybrat třeba 10 fotek z těch Pompejí, ale fakt tam prostě vypadalo to, že jsem tam byl sám. Je to strašná dřina. Ale dá se. Dá se, ale není to tak jednoduché. Prostě jasně, no. No dobro, ale já udám tu reklamní pauzu teď, to je ideální čas. Jasan. Ještě jsem dal špatný jingle, ale to nevadí. V rámci podcastu musím poděkovat těm, kteří nás podporujete na Hero Hero. Link bude pod podcastem, pod videem. Bude tam i bonusová část obsahu s Mírou. Otázky, které jste pokládali na Hero, plus nějaké povídání navíc. Poděkuji klukům za monstry, kteří mě zásobujou. Když tady máme Míru, tak musím poděkovat i jemu za to, že vlastně díky němu máme Fairplay Finger kávu, což je věc, který mám strašnou radost a baví mě to. Zamáhalo. Mrkněte se na fptshop.cz na nějaký čepice, případně na tu kávu a jednu spolupráci máme a to je goldnutrition.cz, kde můžete koupit doplňky stravy a vitamíny s promokódem HOMLÁK10, máte 10% dolů. A my se vracíme k tomu povídání.
No a pojďme teda nakousnout tu Antarktidu bláznivou, protože to je fakt jako dálka, nedá se tam dojít, dojet, nebo jak se tohle to stane, protože to... myslím si, že jako na fisher.cz nenajdeš úplně zájezd na Antarktidu, jasně, že jo? Jasně, no, to asi ne, no, to asi ne. Samozřejmě můžeš najít takový ty komerční záležitosti, že si zaplatíš, naloží tě na obrovskou loď a tu Antarktidu vidíš, jo, vidíš ji relativně z dálky. Já jsem k tomu přišel víceméně náhodou. Přišel za mnou kamarád Vašek Šilha, což je známý fotograf jako český. A říká, hele, připravuju takovou cestu do Jižní Georgie. A jsem říkal, ale Jižní Georgie, jako co, ty státy, ty vado, teď jsem se tam odsaď vrátil. Ty vole, Jižní Georgie, ne? To je u Antarktidy. Tak to jsem trošku zbystřil a Jižní Georgie je takový ostrov vlastně subantarktický. Okay. Ono to leží nad Antarktidou, takže má takový protáhlej tvár. Z té antarktické strany je zaledněný a z té druhé strany ty místní, nebo místní, těch tam moc není, že jo, tomu říkají, že to jsou takový antarktický tropy. Aha. No, to nicméně, Jižní Georgie, takže jsme se nakonec domluvili, že to bude asi měsíc a půl taková výprava. Dali jsme dohromady asi 5-6 lidí a Vaškovi se podařilo přemluvit takovýho, řekněme, legendárního kapitána tam v té oblasti, který teda sídlí a bydlí na Falklandských ostrovech. Jmenuje se Jeremy Ponce. A vlastně to je člověk, to je pán, dneska okolo 70 už teda, který tu Antarktidu v podstatě jakoby zanášel do map. Jo. Takže ten tam zná prakticky všecko, jo, opravdu, po něm se tam jmenujou snad i zálivy, po jeho lodi se tam jmenuje nějaký ostrov, jo, takže v této komunitě nebo v této oblasti hodně známý člověk, se kterým jezdí BBC a prostě takovýhle National Geographic. Jsi říkal Falklandy, takže to spadá pod Británii, že jo, je to tak ještě pořád. Britský území, a ta Jižní Georgie je teda taky jako britský ostrov. Ano, to je vlastně pod britskou správou. Jasně, no, jasně. No, takže tohodle toho člověka nakonec přemluvil, že s nějakýma 5 bláznivýma Čechama tam teda pojede. A vlastně tak, jak jsem od toho moc neočekával, možná i díky neznalosti, protože jsem nevěděl, co očekávat. Ale na tohle neřekneš ne, to je jasný, i když přesně, nevíš. Přesně tak. To je prostě šance, která se nevyskytuje každý den. No. Tak samozřejmě jedu a vlastně bylo to úplně fantastický. Jo, doprava je tam teda hodně obtížná, tak samozřejmě nejdřív se musíš dostat do Chile. Takže dobře, letadlo. Z Chile přelítáváš do... Vlastně z Chile už se letí na Falklandy, protože Argentina, Británie, že jo, pořád ty vztahy tady v té oblasti nejsou úplně ideální. A přistává se na Falklandských ostrovech, tam se nalodíš na lodičku toho Jeroma, která byla, já nevím, 21 metrů dlouhá, 4 kajuty, jo. Takže jak to taková střední loď. No a bavíme se o jako poměrně přísný moři, že v té oblasti, že to je Tak. Loď je jedna věc a moře je druhá věc. No a vyrazíš a 3 dny vlastně je takzvaný crossing z Falkland na tu Jižní Georgii. No a to moře tam opravdu není úplně jako v těch Benátkách, že jo, o kterých jsme mluvili. My jsme nejeli Drakeovým průlivem, no nicméně Jižní Antarktický oceán, nebo jak se jmenuje, je hodně bouřlivý. Takže lítáš nahoru, dolů, doprava, doleva. V podstatě tu cestu, ty 3 dny, 3 noci strávíš víceméně v posteli, protože máš žaludek někde tak akorát, aby ještě teda vydržel vevnitř. No, pomáhá Kinedril, jenže Kinedril zase člověk je po něm jak praštěnej, jo, takže, no, ale potom jako přijde to zasloužený, že ty se vylodíš prostě na té pláži, kde není jediný člověk, kromě těch
dalších 4 pitomců, který tam jsou s tebou, že jo. A jsou tam tuny, ale jako opravdu tuny zvířat, jo. Tam jsou rypouši sloní, jsou tam lachtani antarktický, jsou tam různý druhy tučňáků, spousta ptáků, buřňáci, albatrosy. O jednom místě na té jižní Georgii, to je St. Andrew Bay, se říká, že v době říje rypoušů je to místo, který nese největší váhu jako zvířecích těl na metr čtvereční. Že opravdu jsou tam naskládaný jeden vedle druhýho, což samozřejmě přináší problém potom projít mezi nima, že jo? Tohle, no. Jo, velký rypouš má jako samec, má okolo 3 tun, samice má okolo tuny. Nejsou agresivní, kromě říje, ale kromě to jsou toho... ještě vrozečně, než jsem si myslel teda. No, to jsou 3metrový zvířata, že jo, to jako opravdu, občas se tam dej najít nějaký pozůstatky, tak třeba zub má takhle dlouhý, jo, oni mají takový ty kly vlastně, jakoby, pardon. No a tyhle ty rypouši jsou agresivní, ale ne přehnaně. V té době, co jsme tam byli, probíhala říje tuleňů antarktických. A to jsou svině. To jsou fakt svině nevídaný. Představ si 200-kilovýho psa, jo, s takovýhlema zubama. Jo, a oni jsou teritoriální a každý má ten svůj plácek, protože na tom dalším plácku už je další frajer a tamhle je další. No a ty tam kličkuješ mezi nima a oni po tobě takhle chňapají, že jo. Takže možná jsem měl i stejný strach jako s tím medvědem na té Aljašce, no. Musíš mít hůlku, jakoukoliv hůlku, lyžařský jsme používali. A vlastně, když jde po tobě, tak vlastně jako jí na něj namířit, no a on samozřejmě proti té hůlce jako má trošičku odstup, takže prokličkovat a už na tebe jde další zpráva, že jo, a teď ten kámoš, co jde za tebou, tak ten hlídá ty zleva, jo. Takže to bylo hodně nepříjemný. Kamarádovi se tam stalo, že to chtěl proběhnout rychle, upát a málem byl průser, no. Málem byl průser, že ten, když se zakousne, tak je to opravdu jak pitbull, že jo. No. Vezme, jenže pitbull má 60 kilo, tohle to má těch 200, no, tak tě vezme a prostě... To by nebylo hezký, ještě na takovémhle místě, kde úplně nemáš asi nemocnici jako po ruce, ne? No tak ta nejbližší nemocnice, nebo nemocnice, nevím vlastně ani jestli nemocnice, ale nejbližší doktor je nějakých 1500 kilometrů na těch Falklandech, no, kde je nějaká stálá populace, asi já nevím, v řádech tisíců lidí, no, ale než se tam dostaneš s utrženým lejtkem třeba, že jo, tak... To je asi papa, no. No, to asi jo, no. No ono vůbec v těchto destinacích i takový jako věci, které člověk považuje za banalitu tady, že jo, v Evropě, záhně slepýho střeva. No tak tam se z toho může stát fatální průser, že? No jasně, cokoliv, podroklej kotník, no, nevím, ptákovina úplná, jestli přijde prostě kousek bokem. No, no. Když tam přijeli takovouhle lodí, která tady je 20 metrů, ok, není to úplně mega kráva, ale už to jako je loď, jak se tam s tím zaparkuje? Přístav tam asi úplně není, nebo? Přístavy tam nejsou, samozřejmě. Vyloďujeme se, nebo vyloďuješ se na tom, na fukuláku, no, na tom dinghy, že jo. A mnohdy je to docela, jako, docela dobrodružný, no. Občas, když byl jako vysoký příliv, tak... tak jsme měli půjčený vlastně jakoby suchý obleky potápěčský. Jasně. Protože máš na zádech, já nevím, řekně, 15-20 kilo té výbavy, že jo. Teď skočíš v tom místě, kde se chceš vylodit z toho gumového člunu, no a zajedeš tam po prsa. Jo, takže všechno obalený prostě, aby se tam nedostala voda, že jo, do těch foťáků. Člověk uschne, ale ten foťák, když už tam jede člověk fotit, pak je vymáchá, tak je možná blbý dotaz, ale jako teplo tam taky asi není, takže když se namočíš, taky jaký nebude úplně jako dobře. No, tak jako, myslím si, že každý z nás jsme tam minimálně jednou spadli, prostě, jo, ale to se dá samozřejmě řešit. Máš vysílačku, zavoláš si kolegu s člunem a jdeš se usušit, no, takže to se řešit dá. No, pěkný, tvrdě. Jak nastaneš na člun, dojedeš ke břehu, vyskočíš si po prsa do vody, škrabeš se na pevninu, vyhneš se všem tulením, který chtějí sežrat. No. Paráda. No, ještě k tomu počasí. Já jsem tam byl vlastně
Já jsem měl možnost vlastně díky této partičce se tam podívat třikrát. Jednou byla ta zmiňovaná poprvé, ta jižní Georgie, potom byl vlastně antarktický poloostrov, vlastně to už byla jako skutečně Antarktida, a třetí byly jižní Sandwichovy ostrovy. Jo, což je takový sopečný pohoří, takový pás takových vlastně čoudících sopek, který čouhají z moře. Že jo. A tam třeba to vyloďování bylo ještě, to bylo jako větší adventure, protože tam nebyly pláže jako klasický, ale tam byly takový ty lávový proudy. Ale třeba vysoký, já nevím, 10 metrů. Jo, a různý stupně na tom, a teď ten příliv dělal rozdíl vlastně u těch vln 3 metry. Jo. Takže ty vlastně potom, já nevím, po 5 dnech, teda konkrétně v tomhletom případě na ty jižní Sandwichovy ostrovy, tak seš 5 dní na houpající se lodi, ten mozek se tomu částečně přizpůsobí a pak vylezeš ven na pevnou zem a ta se s tebou hejbe, že jo. No, no a tak, ten pocit, jo. Jo, to je prostě, ten mozek takhle nějak pracuje. No a takže vylejzáš z gumového člunu, který vlastně se pohybuje 3 metry nahoru dolů. Tady je ten schod, na který se chceš dostat. Takže v té horní úvrati snažíš vystoupit. V té horní úvrati musíš vyskočit a další a další, že jo. Ježíš, já se moc omlouvám. Díky moc. Díky, díky. To se mi příliš nepodařilo. Děkuju, děkuju. No a to by vlastně ani nebyl takový problém. Ty skály jsou teda porostlý samozřejmě tím takovýma těma řasama mořskýma, takže to klouže. A teď máš v sobě ještě ten jeden kinedril, takže jsi úplně jakoby... Nejseš úplně nakopnutý. A začne se ti to houpat pod tebou a ty máš nad sebou ještě 5 metrů po kluských skalách a pod sebou 8 metrů a rozbouřený moře, že jo, který má, já nevím, 4-5 stupňů a na zádech 10 kilo, 15 kilo bahaglu. Takže tam to bylo taky docela jako takový živný. No. No. A ty jsou teda jako aktivní, že kouří? Jako, že... Jo, ty jsou činný. No, hezky, hezky. Stalo se nám tam, to se musím teda pochlubit, díky právě tomu našemu kapitánovi. Když chcete vidět něco unikátního, nebo chcete zažít něco unikátního, tak samozřejmě jsem člověk, nejezdí každý den, tak pochopitelně. Tak já vás odvezu na takový ostrůvek, na který se dostalo zatím, no to vám pak řeknu. Tak nás tam vylodil nádherný ostrov, my jsme tam vylezli na nějaký kopec, že jo, a teď máš vlastně celou tu oblast jenom pod sebou. Viditelnost je tam třeba 50 kilometrů díky čistému vzduchu. No a když jsme se vrátili zpátky na loď, tak on říkal, na tomhletom ostrově bylo méně lidí než na měsíci. Ty jsi byl 7., jsi byl 8. a ty jsi byl 9. Jo, takže to je takový jako, nebyli jsme první úplně, ale nebylo tam tolik lidí před náma, no. Tak to je sympatiko, ty brdio. A tam žijou teda tak jako tenhle ten typ zvířat, nebo už tam taková zima, že tam nic není, ale všude něco je, to je pasivé, ale... Tady, čím jde člověk blíž k té Antarktidě, tak ubývají třeba buřňáci, takový ty mořský ptáci a přibývají tučňáci. A třeba tučňák císařský, ten žije speciálně jenom na tom antarktickém platu, kam my jsme se teda nedostali, to je zase led, že jo, ta Antarktida je obrovská, to je obrovský kontinent. Ale těch tučňáků je tam prostě strašná spousta. Různý druhy tam jsou a co je na tom úplně super, že ty zvířata vlastně v převážné většině neviděli člověka. Takže nevědí, že jsme svině a chovají se k tobě jako prostě k nějaký věci, která tam přijde, že jo, jsou zvědaví, koukají na tebe, okusujou ti takhle jako kalhoty, jo, takže tam se fotí, tam ať namíříš ten foťák kamkoliv, tak a zmáčkneš to, tak z toho vyleze fotka, jo. Takže super. Tak, no. Superový. A měl jsi přitím ještě antarktický poloostrov, což, ale teď jsi zase říkal, že to vlastně není ještě jako Antarktida jako taková. Jak tohle to funguje? Tam já jsem ztracený asi. No,
celý se to vlastně Jižní Georgie, Falklandy, Jižní Georgie, Jižní Sandwichovy ostrovy patří do takzvaný subantarktického pásma. Mm-hmm. A potom nejnavštěvovanější z Antarktidy je právě ten antarktický ostrov, poloostrov, který vlastně vybíhá tím severním směrem, takže relativně nejpřístupnější. A díky tomu, že to ještě není úplně jakoby v centru té Antarktidy, tak toho života, jako myslím, té divočiny je tam podstatně víc, než v takových těch, kde už je 20 pod nulou vlastně celý rok a fučí tam, tak tam už jsou opravdu jenom ty císařský, který to mají rádi, no. Okay, a jaká je tam teda teplota, nebo? No, to hrozně záleží, jaký máš štěstí na počasí a v jakém období tam seš. Když my jsme tam byli, byli jsme na Shetlandech, tak sluníčko, krásný den, vylodili jsme se, všichni jsme se, to byl první den vlastně na té druhé výpravě, všichni jsme se oblíkli a během 10 minut z nás tekly čůrky a pak jsme zjistili, že je 17 nad nulou. To vlastně jo, krásný depo. Což je víc než tady dneska, no, že jo. No. Ale pak jsou tam i místa vlastně třeba u té Jižní Georgie, na té odvrácené straně vlastně, nebo přivrácené k té Antarktidě, tak tam už se to pohybuje okolo nuly převážně. No. Jsem si nějak myslel, že tam vlastně musí být minus 20 všude a pořád. To já jsem si, než jsem vlastně se tam vypravil, tak jsem si to myslel taky, že prostě pokud člověk nebude nabalený, takže umře, že jo, no, ale není to tak, no. Takže vlastně oblečení stejný jako na hory, tady do Alp, prostě víceméně, podobný. Víceméně. Hezky. No. Co je tam dobrý, takový návleky, vlastně, že si dáš přes boty, nepromokavý, oni jdou zhruba po koleno a na takový to lehký brodění, kterýho tam je spousta, a nebrodíš se jenom vodou, že jo, u těch tučňáčích kolonií, oni samozřejmě vylučujou, že jo, takže takový ty potůčky, co stejkají z těch ledovců, tak to je v podstatě... Čemu bych to přirovnal? No, ke kanalizaci, která vtejká do čističky. Jo? Akorát, že tam nejsou lidský exkrementy, ale ty z těch tučňáků. Strašlivě to smrdí, že? Díky té stravě, ryby a tak dále, ten kryl. No, takže po asi týdnu člověk smrdí jako tučňák. Hmm. Ale na té lodi to v podstatě tučňákům to nevadí a na té lodi to v podstatě taky nevadí, protože smrdí všichni, že jo. Navíc máš omezenou zásobu vody, my jsme měli na ten měsíc a půl asi tunu vody, takže to vycházelo, já nevím, že si člověk dal sprchu jednou za týden a půl, jo. Jo, ale jo. To jsou prostě věci, které k tomu tak nějak patří. No jasně, jasně, a to tomu rád obětuješ, to si myslím, přesně že tá, není vůbec o čem hustý. Jopa, tučňáci, ty. Skvělý. A s těma fotkama, který jsi teda nadělal, jak tam, tak někde jinde, měl jsi nějaký třeba vernisáž nebo něco takového? No, dělal jsem nějaký výstavy, vernisáže a poslední jsem měl, já nevím, zhruba 3 roky zpátky, no. Teď už na to příliš času nemám. Já vždycky říkám, jako když máš pocit, že nemáš čas, je to vlastně dobře, aspoň se nenudíš a něco přesně se tak, děje. Přesně tak, jako, ale... Člověk bez koníčka nebo chlap bez koníčka je mrtvej, jo, no. Takže, a když tě přestane bavit jeden koníček, tak holci najdeš jiný, jo. No, a focení tě baví pořád chodíš? Stejně tam ne, ne tak intenzivně jako dřív, nejezdím už teda do zahraničí, díky času, ale fotím u nás na zahradě takový ty klasický ptáčky, že jo, na krmítku, občas zajdu někam takhle ven se psem a to, takže fotím, jo. Ještě mě teď napadá, jak jste narazili na toho kapitána, protože to je jako člověk, který je evidentně jako zajímavý, teda výjimečný dost. Já si myslím, že to začalo, že Vašek Šilha právě viděl nějaký dokument od BBC a on se tam mihnul, tenhle ten chlapík, no, tak ho jako... na férovku skontaktoval, no a vyšlo to, no. Jo, jako musím přiznat, že tohle je hlavně zásluha Vaška, no. Jako je jasný, že je to jako drahý vejle, takováhle věc zorganizovat a zařídit, to jako jo, ale
ale jde to tak, že vidíš člověka v televizi, napíšeš mu mail, když to zjednoduším, dohodneš se a on to vlastně nakonec klopne. No, přesně tak, jo. No, tak on Vašek je podobný jako já v tomhle tom, takový torčení, když to neskusíš, tak to nebudeš vědět, to platí 100%, no, to... Je super, no. To je super, to. Mě vlastně tenkrát se povedlo takhle ten můj vejl do Tajska na půl roku, kde jsem byl jako sponzorovaný zápasník v jednom týmu. Tak to vzniklo tak, že jeden rok tam byl a v tom gymu jsem se jenom zastavil pozdravit, že někdy možná tam pojedu si zatrénovat, protože jsem byl v jednom městě, kde byl tenhle ten gym. O rok později oni dělali nějaký takovýhle jako nábor lidí a bylo to pro MMA zápasníky. Já jsem v té době jel jenom postoj a říkám, hele, zkusím. Poslal jsem maila a vlastně se to celý jako rozjelo to kolečko takhle úplně ze stejného jako toho, to je super. Neskusíš, nebudeš nevíš, vědět. No. Maximálně ti řeknu, že ne, nic se neděje, jdeme dál. Přesně tak. Nic horší se nestane, že jo? No jasně. No dobro, a co máš teda jako ten hlavní koníček? No to focení je pořád jako to. Koníček je vlastně, já musím říct, že pro mě je koníček i to kafe vlastně, jo. Protože to vzniklo na té vlastně na té lodi. V průběhu toho crossingu, vlastně toho přesunu z ostrova na ostrov, tak strávíš strašnou spoustu času, máš čas přemýšlet. Já jsem byl tehdy v takovém jako rozpoložení, tak táhlo mi na 50, že jo. Dělal jsem jako práci, která mě jako dobrý, ale prostě furt mi něco říkalo, hele, je čas na změnu, Tak jsem si říkal, hele, tak v 50, proč ne, vej, tak šup, tak co zkusíme. No a na té lodi jsem se dal vlastně... Tam jsme kecali s mým spolubydlícím, že jo? To byl Belgičan, žijící v Česku teda. A začali jsme přemýšlet, hele, že bychom zkusili čokolatéry a kavárnu, pražírnu kávy. A ta pražírna kávy mi nějak prostě zůstala v hlavě. I možná díky tomu, že jsme tam toho kafe do sebe nalili jako hroznou spoustu. No a pak, když jsme se vrátili, tak jsme říkali, dobrý, tak to zkusíme. No a on o to nějak potom asi ztratil zájem, pak jsme se ještě jednou sešli a říkám, hele, jestli do toho nepůjdeš, tak já do toho půjdu sám, nebo s někým případně. A jenom aby se necítil, že prostě, když jsme o tom mluvili, že jo, tak aby v rámci nějakého fair jednání. On říkal, jo, jasný, hele, já... On dělal, to byl vlastně jakoby zakladatel, tenhle ten kluk Singing Rock, jestli ti to něco říká. To jsou vlastně sedáky, lezecký věci. No. Pak to prodal a věnuje se pořád vlastně tomu outdoorovému vybavení. Já ještě zkusím ten outdoor. Tak jsem do toho šel sám. No a ve finále jsme skončili s Lukášem, s mým kolegou, parťákem, vlastně jakoby biznisovým, který je sice o polovinu mladší než já, z čehož jsem měl trošku strach, protože já jsem taky jako už takový nesnášenlivý dědek, že jo, občas, jo. Ale musím zaklepat, jako zatím to funguje velmi dobře a mě to hrozně nakopává. Jo. Ono něco jiného je být dědek s dětkama a dědek mezi mladýma. Jo, že člověk k tomu prostě nakoplo mě to, baví mě to a konečně to začalo fungovat. Teda, jo, protože, je to boj samozřejmě. No je, jako, není to jednoduchý. My když jsme se přestěhovali na Kladno tady z Prahy, tak vlastně jsme se přestěhovali a za 14 dní bylo všechno zavřené díky covidu, že? Takže dva roky jsme se tak jako... To, přesně, jako to nikdo netušil, že přijde nějaký takovýhle mor podělaný. Že jo. Dobrý start. No a teď už jsem klidnější. Teda, no. Jasně. No a k těm dalším koníčkům, no, dělám nože. To taky zajímá. No, tak já jsem takový nožíř, ne, to by mě nožíři hnali asi, jo, ale prostě mě baví manuální práce. Takže jsem si udělal takovou maličkou dílničku doma v kůlně, že jo, dělám pevný nože, teď jsem se pustil do nějakých zavíracích nožů. A to má zase obrovskou výhodu, že u focení, když chceš něco vyfotit, tak se musíš obejít, někam odejít, nebo někam odjet, strávit tam strašnou spoustu času. Tady prostě řeknu, hele, tak něco tady zbastlím,
No tak vylezu 20 metrů, že jo, vezmu si montérky a nemusím nikam jezdit, nestojí mě to víc času, než je zdrávo, jo. Takže nože, no, dělám ještě, no. OK, a jakože poradíš si s nožem od začátku do konce, takže ukování, navroušení, vybroušení, střenka, všechno. No. Nejdřív jsem začínal teda s broušením, jenom s broušením. No a pak jsem si říkal, musím udělat ten damaškovej, tu damaškovou čepel, že jo. To se dělá tak, že vlastně dva různý druhy ocelí skládáš k sobě ve ohni a svařujou se vlastně jakoby kovářsky. No a tak jsem do toho mlátil asi půl roku a ono se mi to vždycky rozpadlo a říkám, do prdele, co s tím budu dělat? Udělat to jde? Kurva, jo. Udělat to jde? Teď to vidím, tady, tamhle. Akorát já jsem prostě levej. Tak jsem si zaplatil nějaký kurz u kováře v Orlických horách, ze kterého se vlastně postupem času stal už víceméně skoro kamarád. No a on mi to řekl prvních 5 minut, že jo. No máš studený. No, to musíš ohřát ještě tak o 200 stupňů, no. Kam no, tak ty to poznáš, ale ne, že jo. No a tak, no a od té doby vlastně jsem vlastně začal dělat i ty damaškový čepele, takže vlastně udělám nůž od začátku do konce, jo. To, no a teď mě zaujaly teda ty zavíráky, jo. To je... To už je strojařina, no. Tam když ti to ulítne o desetinu, tak to můžeš celý zahodit, že jo. No a právě u tohohle toho kluka jsem byl na dalším kurzu zavírací nůž a tím teď tak jako trošku žiju, no. Jsem kdysi dávno tady měl kamaráda ze státu a jeden kamarád právě říká, hele, až tady bude, tak něco ukováme, protože jsem byl kovařině. A ten kamarád, jeho táta má těžařskou společnost na dřevo, takže sekeru, že jo. Přivez tam nějakou prostě kus železa a že to z toho jako vykoveme. Ale nefungoval jim ten automatický sráč, to do toho buchár. Takže jsme to jeli kladivama, aby to bylo jako ze všim všudy. To bylo třeba 10 hodin ve 3 lidech, co jsme do toho tloukli. A pak teda z toho jako byla sekera, je to krásný zážitek, moc rád to vzpomínám. Ale to je dřina. Je to dřina. Do prdele, to je dřina. Je to dřina, no. A teď navíc je to u té výhně, že jo, takže člověk se spotí. No a zase na druhou stranu každý pohyb je dobrý, jo. Takže je to dřina, člověk to musí aspoň trošku umět. Vy jste moje začátky, že jo. Já zdaleka neříkám, že to umím, jo. Já jsem schopnej to prostě uplácat, jo. Ale baví mě to. Asi vždycky říkám, jako fakt jako v těch starších dobách, kdy dneska to koupíš v sekeru Bamaxové 200 a když ji zničíš, koupíš novou a ti to je jedno. Ale v době, kdy to byla jako výjimečná věc, že to fakt jako to muselo mít strašnou hodnotu, když si uvědomíš, co i dneska, a to máš jako vlastně všechno připravený, a i tak je to jako náročný. Přesně, přesně, no. No, jako volný problém dneska v tom, že věci se neopravujou. No, jo. To ne. Koupíme novou, starou vyhodíme, jo. Přestože to mnohdy není nutný, ale jako třeba kovat sekeru kladivem si nedovedu představit vůbec. Opravdu ne. Mně stačí ty plíšky moje, které jsou, já nevím, 3 mm tlustý. A i tak, to není to modelína, že jo? Je to prostě ocel. No. No. A sekera, no a člověk si aspoň díky tomu uvědomí, co práce, prostě jednoduchý výrobek, co práce v něm je obsažený. Jo. To je... Myslím, že je takový dobrý to... Zažít, vidět, nebo aspoň si to uvědomit, no. Ale dokud to neskusíš, tak to úplně nevíš, fakt. No, fakt to bylo přesně, náročný, přesně, no. Jo, tak to bylo náročný. A byl jsem jako překvapený, jak je to jako dobrý pocit, když teda z toho kusu železa nějaký kulatý to bylo, že prostě z něčeho a najednou máš něco, co bys vlastně mohl teda použít k něčemu dalšímu, protože takhle ty nástroje byly. Jasně, no. A pak opakovaně dává to jako hrozný smysl tohleto. Mně se třeba na kovaření líbí to, že když je člověk šikovnej, tak si může udělat v podstatě jak... A má kladivo. Musíš mít kladivo, výheň, kovadlinu. No. A to ti stačí, aby jsi vyrobil vlastně všechno v ostatní kovářský nářadí. Jo? Jo. Nějaký utínky a prostě nějaký hladítka. Vyrobíš si to sám. A to se mi na tom líbí, že je člověk soběstačnej. No. Co sousedí na tohle? Tak já to mám v takovém sklípku, takže je to trošičku tlumený. Já nemám buchar, jo, takže mlátím jenom kladivem nebo lisem. Já jsem si udělal lis z nějaký takový tý štípačky na dřevo, takže jsem tam vyměnil pár věcí a
Takže tím ty ramašky potom ve finále i lisuju. Takže ten lis je relativně tichý. No a to kladivo, tak samozřejmě jednou na mě přišel v 9:30 soused, že trošičku jako jim to tam drnčí. Jo. V 9:30 večer. No, asi chápu. Jo, tak to jsem hned skončil a omluvil jsem se mu, že už to dělat nebudu. Hezky pěkně. Pojďme ještě k té kávě, tam jsme to jako hrozně zrychlili. Takže jsi pustil, řekl si, že budeš mít teda pražírnu kávy. A jak, jako, dobrý, dojdu si představit, že vygooglíš nějaký přístroj, který je na to dobrý, ten si jako objednáš. Dobře, ono to něco stojí. Potřebuješ si objednat ještě to kafe a pak si to musíš naučit, protože to taky asi není úplně přesně, jako no, na první přesně, dobrou. No. No, já to začnu trošku možná ze široka. Já mám rád takové věci, když se něco tvoří. Jo. A je jedno, jestli je to nůž, fotka nebo firma. Jo. Takže mě na tom baví, že z ničeho může vzniknout něco. Ne vždy se to podaří, samozřejmě, tak jsme lidi, že jo. No a promiň, ještě ne, dobrý. Já jsem ztratil trošičku nit teď, víš, já jsem už to měl tak hezky připravený, sorry, ale... Sorry, jsem ti to... Ne, v pohodě, ne? v pohodě. Ne, šlo mi o to, jak vlastně začalo to kafe, nebo jak byl ten postup na začátku, jak se vybuduje věc, jako je pražírna kávy, která vlastně teď funguje super. Dali jsme se dohromady s Lukášem teda, to byl první krok, no a říkali jsme si, ale nemá smysl do toho teď rvát prostě nějaký strašný bambiliony, pojďme si to vyzkoušet. Takže jsme si pronajeli nějaký prostory v Praze, koupili jsme pražičku 4-kilovou, 4 kila zeleného, elektrickou, elektricky vytápěnou, takže všechno špatně, že jo. Malý množství, strašně dlouho to trvalo, no nicméně to začalo vypadat, že by jako mohl i být zájem, jo, no ale 30-kilová objednávka znamenala státu toho 10 hodin, že jo. Takže, no, takže potom jsme vlastně, když jsme si to vyzkoušeli, že lidi by možná i zájem měli, tak jsme říkali, dobrý, tak zkusíme něco většího, takže jsme pořídili tu pražičku, kterou teď používáme, to už je 25 na várku. A jenom to vstoupím, no, kdybyste byli nakladně, šli se podívat do pražírny Penguin Coffee, tak tam přijdete, máte tam jako nějaký ten pultík, kde si můžete objednat kávu a pak je tam velké prosklené dveře, které mají vidět na tu pražičku a můžete vidět celý ten proces, to je hrozně hezký. Jo, my jsme tenhle takovýhle typ prostoru hrozně dlouho hledali. V Praze samozřejmě se najít dá, ale ty nájmy tam jsou trošku, nebo tehdy byly úplně někde jinde. No a přišli jsme sem a to bylo přesně ono. To bylo přesně ono, skleněné dveře, aby bylo vidět, co se tam děje, že jo, s tím kafem. Takže, no a další takový přísloví je, že člověk se naučí takřka všechno, že jo. Já jsem do toho vstoupil s tím, že umím pít kafe. Jo, to umí každý, že jo, víceméně. No a Lukáš teda ten k tomu gastru má blíž, protože má vlastně jakoby vzdělání v tom, což je obrovská výhoda. No a začali jsme se učit, že jo, no, takže spálíš, nedopražíš, vyhodíš, že jo, stojí to peníze, stojí to čas. No a tak myslím, že za těch 8 let, nebo jak dlouho to děláme, už jsme se to celkem naučili. No. Máte kávu z celého světa, je tam Brazílie, Asie, nevím, prostě fakt jako odevšať, všechny možné varianty. Jak běží, jak se schání takováhle věc? Je to taky, že napíšeš e-mail někam, nebo existuje nějaký velký e-shop, nevím? My to máme rozdělený na takzvaný komoditní kávy a potom výběrový kávy. Ty komoditní, to jsou takový ty běžný kávy, Brazílie, Santos, Peru, jo, Robusty. Tak ty nakupujeme převážně tady, něco na Slovensku, protože je spousta importérů, který vlastně se specializují třeba jenom na Guatemalu, jenom na Brazílii. Takže tam si vybereš, mají tam širokou nabídku vlastně těch brazilských káv nebo příslušných káv. Ty si vybereš, oni ti to dovezou. Druhá část jsou ty výběrovky. Zase buď jsou specializovaní jako importéři, který dovážejí jenom ty výběrové kávy. A
anebo farmáři rovnou. Jo, pár káv máme přímo od farmářů, že no, neskusíš, nezjistíš. Jo. Napíšeš mail, ale měli bychom zájem, no a desetkrát to nevyjde a po jedenáctý, jo, no. Takže všechny, vlastně všechny způsoby, jak jo. přes importéry nebo nějaký předprodejce, tak i napřímo, no. Jasně. Jak se posílá? Proto asi si neobjednáš jako kilo kávy zelený, jo, ale potřebuješ toho objednat nějaké množství. Převážně je to, oni začíná to na paletě, že jo? Jasně, a od toho A od toho musíš se odpíchnout. Ideální, když naplníš kontejner, což zase samozřejmě s naší produkcí, ten kontejner bychom spotřebovávali 2 roky třeba. Takže si tam necháme přihodit dvě palety prostě do kontejneru. Oni už tam mají další takovýhle ty čučkaře, jako jsme my, že jo. Tak to tam naplněj a jedou 2 kontejnery třeba pro 10 zákazníků. Hezky, ty brdě. No je to zajímavý, no. Jako, že kávu mám rád a to zatím je jako vždycky přesně, jak to dělá. Ale tohle, to je super, tyjo. A pak tam přijdeš, objednáš tu druhou kávu, vypiješ si za minutku, Ale to je přesně na tom to hezký, jo. Že když si člověk uvědomí, že to vlastně ta káva za sebou má hrozně dlouhou cestu a prostě každá ta jakoby zastávka, než se dostane do toho šálku, tomu přidá nějakou tu přidanou hodnotu, že jo? Jo? Ať je to ten farmář, ať je to ten, který to dopraví do přístavu, až do toho šálku. No. Takže vlastně ta káva projde x různýma rukama a pak skončí tady, že jo? A buď je dobrá, nebo není. Není. Jo? Protože u té kávy je jako moje rozdělení kávy je chutná, nechutná. Jo, jestli výběrová, jestli ti chutná výběrová káva, dobře. Jestli ti chutná turek z Brazilky, dobře. Já ti nebudu říkat, co ti má chutnat, že jo. To je tvoje věc. Ale je hrozně pěkný, že díky tomu kafi vlastně se člověk může začít zajímat i o země, o kterých ví, že existují, ale Guatemala, že jo, Honduras, ta střední Amerika, co o tom víš, no a pak když lezeš na stránku toho daného farmáře, že jo, a teď je tam odkaz a tamhle, takže vlastně i člověku to dá spoustu vlastně jakoby takových věcí, který do té doby si neuvědomoval nebo nevěděl. To je pěkný. To je pěkný. Říkal jsi, že máte, už jste teda nakladně 8 let? Nakladně ne. Vlastně pražírnu, to jsme někdy 2015 jsme zakládali firmu a nakladně jsme od konce roku 2019. To byl ten covid. Jasný, přesně tak. Jasný. No, přesně. Super, no. Krásný start. Ale tak jako, pokud jsme přežili covid, tak teď už přežijeme. Teď už je to pohodička. To je rozum. No, to byl dobrý kopanec, ty úplně pro všechny ve všem. Ty, to je jako neuvěřitelný. Já jsem si to nedokázal představit, že k něčemu takovému může dojít. Jo? To prostě... A bylo to takhle rychle. Ze dne na den tu máš. Zavřete, nazdar. Jo. Všichni. No, všichni. Nezajímá nás to. No, přesně. Noste na hadry. Dobrý. No, bylo. To už bylo. Tak, a už snad nebude. Doufejme. No. A tvoje oblíbená káva? Máš nějaký jako svůj? No tak teď v poslední době, ono se to mění samozřejmě, ty chuti. Mám rád ty výběrovky, ty ovocnější a možná ta, co jsem ti přivez. Mm-hmm. Ta je výborná. To je Kolumbie s marakujou. Yes. Jo, a ta marakuja je tam opravdu cítit. My jsme jí měli podle mě na Vánoce, jí paní vzala, když jsme byli nějak na kávě. Já si myslím, že jste ji už zkoušeli. Jsi na ten balíček a jako jo, je to zajímavý. No. A jsou různý kávy. A předtím třeba to byla Nová Gvinea. Si odevřel barel s napraženou kávou a cítil si borůvky. Jako kdyby tam prostě opravdu byly nasypané borůvky. Jo. Že každý to kafe je jiný, jo, a v každém si člověk... Nebo myslím si, že v každém kafi si někdo najde to, co je
pro něj důležitý, že jo. Ať už je to kyselost, je to hořkost, nebo prostě nějaká kombinace těchto těch chutí. No, takže. Nice. Dobroš. A to jsem se tě už zeptal. Zkoušel jsi teda ještě k tomu kování, tak mi zase vyskočila myšlenka. I něco jiného než nože teda? Když jako, samozřejmě můžu kovat jako lecos. Jo. Jestli si třeba řekneš, tak dneska bych zkusil tohle. Jo, zkoušel jsem. Zkoušel jsem takový ty různý takový jakoby figurky, že jo, třeba štíra, jo. No, nějaký takový hady, že jo. No, tak had se ková úplně krásně, vezmeš starou rašpli, že jo, a máš tam i vzorek na zádech, jo. Jo, tak pár jsem jich toho, máme to roztrkaný doma po baráku. A když jsme mluvili teda o noži, jak dlouho to třeba trvá udělat prostě kudlu? Hele, jak který? Když vezmu damaškovej pevnej, to znamená nezavírací, tak ten damašek musíš nejdřív svařit. Půl dne, řekněme, půl dne na svařování, vybrousit, sestavit, že jo, tak já nevím, odhadem 2 dny, mně teda, no, protože jsem levej, obě levý, že jo. Ale tak to je dobrý, to bych si myslel, že to bude horší, teda. No a takový ten klasický, jenom výbru z plocháče zakali popustit den, no. Jo, je teda fakt, že když jsem to zkoušel, úplně poprvé, můj první nůž pevný jsem dělal pilníkama, že jo, udělal jsem si takový vodítka, aby to bylo prostě pořád ve stejném úhlu, no a ten jsem dělal asi 14 dní, že jo, pilníkem. A teď už jsem trošku vybavený, mám tam nějaký jako stroje, takže. Hustý. No a ten, když budeme mluvit o zavíracím, tak tam bych si asi ani netrouf teď říct, že mi to trvá takhle a takhle dlouho, protože mám jeden rozdělený a mám ho rozdělený už asi 4 týdny. Jo, ale tak je fakt, že k němu vždycky jednou za víkend se k tomu vrátím, jo, takže toho času není příliš. No. Super, to je výborný výhled. To mě má. V tom ti udržel palce. A my teda asi ukončíme tu YouTubeovou podcastovou veřejnou sekci, řeknu, a pozvu vás na Hero Hero, na zbytek rozhovoru s Mírou, kde se ptáme na ty otázky, které nám hrdinové položili, a já vám taky ještě jednu v rukávu. Takže díky za pozornost, díky moc Mírovi, že si udělal čas za to, jaký dělá dobrý kafe hlavně. Děkuju za pozvání, bylo mi potěšením. Super, tak jo, zatím se mějte a vidíme se za chvíli. Mějte se. Na Hero.